Olympijský vítěz a obhájce prvenství, který navíc na tomto šampionátu prošel 6 koly a má poměr setů 24-3. Toho Wanga jsem to napočítal a je to 24-8. Zhangovi je 25, měří 178. Tady máme, ale Wanga, no to teď už tam máme oba, takže vpravo Zhang, 25 let, narozen v roce olympiády v Soulu v roce 1988. Wangovi je opět víc, to je 29. 15. prosince oslaví 30. Na kilogramy úplně stejné, na klub vážící 70 kg jeden i druhý. Zhang má 178 cm výšky, Wang 175. No a jak šli turnajem? V prvním kole Zhang porazil Fabiena Akestrema ze Švédska 4-0, Wang Marcose Madrida z Mexika 4-1. Ve druhém kole Zhang zdolal Brazilce Gustavo Tsuboje 4-1 a Wang, kterého máme v červeném dresu, Yuk Cheunga z Hongkongu. Ve třetím kole Zhang porazil Jandong Fana, svého krajana 4-0 a Alamiana z Iráku Wang 4-1. V osmifinále přehrál Jike Zhang Roberta Gardoše z Rakouska 4-1 a v téže úrovni soutěže zdolal Wang Ning Ga ze Singapuru 4-1. Ve čtvrtfinále měl Zhang za soupeře Němce Patrika Bauma, vyhrál nad ním 4-1. Wang přehrál v zápase, který jsme společně měli možnost vidět na obrazovce české verze Eurosportu, svého krajana An Jana 4-2. A v semifinále včera Shu Shin stál v cestě Zhangovi, ale prohrál 0-4. Takže světová jednička neuhrála včera v semifinále v podvečer na Zhanga ani set. No a Hao Wang porazil a část toho zápasu jste před chvíličkou viděli. Ze záznamu zdolal Malonga 4-2. Začíná velké singlové finále. Mírným favoritem Jike Zhang, ale viděli jste, jak dopadla ženská čtyřhra, kdy favorizovaný pár složený z hráček číslo 1 a 2 aktuálního světového žebříčku prohrál 1-4. Takže kdo ví. Wang z tohoto šavlového tance profituje svůj druhý bod. Srovnáno. Wang hodně otvírá svůj forehandový prostor a toho Zhang před chviličkou svým kvalitním backhandem využil a je to 4-2. Wangův forehand od pásky za. Na servisu za asistence Gerarda Lepára z Francie, olympijský vítěz a obhájce prvenství Jike Zhang.
5-2. 5-2. Three-five. 3-5. Three-six. Seven-three. Let. Nový servis. Eight-three. 8-3. Jike Zhang je zatím určitě jistější v backhandu než jeho soupeř. Tam bych zatím vnímal základní rozdíl, proč je tady najednou 5bodový rozdíl. 4-8. Sotva jsem ho za backhand pochválil, dá ho Zhang za. Ale vymyšlené to neměl špatně. Pět, 8. Nine-five. 9-5. A jsou tu setboly ve prospěch Zhanga v počtu 5. 10-5 pro mladšího z dvojice finalistů. Moc hezká výměna. Prvním set byl odvrácen. Krásná podívaná. Byly geniální balóny. I druhý set byl odvrácen. Let 7-10. Let 7-10. Jak mají ty servisy nadřené, že dvakrát po sobě jde balón přes pásku a musí se servirovat znovu. Tak to bylo krásné. Další paráda. 11-7 vítězí Jike Zhang v prvním setu tohoto finálového duelu a
Má se vede 1-0. Trval ten setík necelý 9 minut. A viděli jsme tu nádherné výměny. Vidíte, že oba čínští reprezentanti jsou ve finále bez jakéhokoliv trenerského napovídání. Nejenže spolu odehráli už 10 duelů. Ten první 14. května 2008, ten poslední 14. února 2013. Na těch 5 let 10 zápasů, ale pochopitelně při těch nesmírně drsných podmínkách čínských reprezentačních soustředění, kdy se hraje až 8 hodin denně, tak to byly určitě stovky a stovky setů, které spolu odehráli. Startuje set druhý. One love. One all. One, two. Three, one. Four, one. Panečku, toto začalo naskakovat. One, five. 1-5. One, five. Let 1-5. One, 6. 1-6. No, Wang má problémy. Jako penholder při těch rychlých odskocích balonů, při rychlých výměnách mívá někdy pochopitelně s tím převrácením na backhand, na forehand své problémy. 6-2. Zhang vede 6-2 a podává. 6-3. 6-3. Zhike Zhang má na raketu Butterfly Viscaria FL, na backhandu to je červený potah, pak Butterfly Tenergy 05 FX a na forehandu to je černá strana pálky muže, který je zády k nám a má na svém startovním čísle 4, což znamená, jak velice dobře víte, 4. místo světového žebříčku. Tak na černém forehandovém potahu má značku Hurricane number 3. Hao Wang má raketu DHS Hurricane Hao
spolupracoval na přípravě této rakety a pomáhali vyvinout černý potah. Potom je forehandový DHS Skyline, červený backhandový potah je Butterfly Bryce. No vida, už se to hezky srovnalo. Už to bylo o bodíček, teď už sice opět o 2, ale rozhodně se Wang vrátil příjemně do zápasu. Net 7-5. Eight, 8-5. six, 6-8. To byla opět krása. Je to 6-9, ale oba borci teď předvedli doslova magickou podívanou. To sáhlo na stůl, to byl dotyk. 9-7. Byla hra na stolu, ano. nine, eight. Fantastický servis předvedl Zhang. Vypadalo to, že to bude snadno k uhrání, protože Wang byl doslova nešťastný z toho servisu. Jenomže Zhang svůj backhand nedokázal ukrotit. Eight, 10. A opět jediný bodíček rozdílu. Naskočil robot a jsou tu 2 setboly ve prospěch Zhike Zhanga. Na servisu je Wang. A je to tady. 11-8. Tentokrát za 8 minut skončil druhý set a Zhike Zhang vede 2-0 ve finále singlu v Paříži. Durban, South Africa's sports and events capital. With Kneepad. Tak ještě pár opakovaček z průběhu druhého setu. Opět stoická tvář šéf trenéra čínské reprezentace. A 15:54 startuje třetí set v finále
52. mistrovství světa ve stolním tenisu mužů mezi Zhike Zhangem a Hao Wangem. Zhang vede 2-0 na sety. All. One, two. Three. 3-1. Že by Wangovi zavál vítr do plachet. Three. 3-2. Two. Three, four. A znovu nesmírně líbivá výměna. A tady bych vnímal to, že opravdu jsou spolu zvyklí odehrát hodiny a hodiny tvrdé tréninkové dřiny. Five, four. 5 all. Five, 6. Five, 6. Panečku. Tak Wang přitlačil a najednou olympijský vítěz a obhájce prvenství neměl proti zbraně. Má ovšem 2 sety k dobru. Může si takovéhle drobné výpadečky klidně dopřát. Ale už to je 8-5.
Ale. 8. Tak teď to bylo hodně odbité od Wanga. Z pohledu Žike Žanga 6-8 a má 2 servisy. Teď Wang úžasně zapřemýšlel a viděli jste, že Zhang vůbec do toho svého forehandu nešel, vůbec se nepohnul, vůbec nehledal cestičku, jak se za tím balonem vydat. 6-9. Nádherný topspin, ten balon odletěl jako splašený od stolu. 10-6. 4 setboly pro Hao Wanga. Boj o zlato má své obrovské přitažlivé momenty a postarají se o to oba porce, oba aktéři. 11-6 vítězí ve třetím setu Hao Wang. Trval 7 minut, takže se nám sety po minutách zkracují. První trval 9, druhý 8, třetí 7. No a za chvilku se borci postaví ke startu setu čtvrtého. V jednom českém filmu jsem takovouhle modrou tekutinu také viděl. Účinkovat jako velmi povzbuzující záležitost. Halouzní melodie Glena Millera. To, aby ta atmosféra zůstávala, narůstala, ale úplně nabito není. Hlavně na těch krátkých stranách tam vzadu vidíte, že jsou tam volná místa, ale dá se říci, že pařížský šampionát měl velmi slušnou návštěvnickou atmosféru. Zmíváníčko na spaníčko, no ono to unaví, už to přece trvá. Nemám na mysli tenhle zápas, ale celý šampionát. Krásný start. A Wang profituje první bodík. Dva nula. No, začátek hodně pozitivní pro Hao Wanga. One, four. Four, two.
4-2. Čtyři, tři. 5-2. Pardon. Wang vede 5-2 a ještě má jeden servis. 2-6. 2-6. No, Zhike Zhang si koleduje. Soudím, že to není úplně normální, takže by se to najednou začalo přeci jenom Zhangovi probouzet. Ani v jednom zápase tady v Paříži nestratil víc než jeden set. Sedm, čtyři. Time up. Tak to je zajímavé. Timeout. Tak si připomeňme, že včerejší 3 finálová klání přinesly zlato Xiaoxi a Liové v ženské dvouhře po vítězství nad krajankou, nad další Číňankou Shi Wen Liovou. Dnes odpoledne se utkali proti sobě se svými partnerkami ve finále 4 hry žen a Xiaoxi a Liová byla opět úspěšnější a má tedy tahle olympijská vítězka z Londýna na svém kontě 2 tituly mistryně světa z Paleo Omnisport Bercy. Ale překvapením bylo určitě to, že mužský debl vyhráli Chuang Chi-Yuan a Chen Chien-an z Tajvanu, což je první tajvanské zlato na mistrovství světa v historii této země a v historii této soutěže. Za 52 šampionátů poprvé borci z Tajvanu mají titul mistra světa. No a stejně premiérové je zlato reprezentantů Severní Koreje, tedy Korejské lidově demokratické republiky. Kim Hyok-bong a Jong Kimová získali zlato ve smíšené 4hře. 19 let vyhrávali mix Číňané. Byla přerušena 19letá tradice čínského mixového zlata. No a tady se to hezky zašmodrchává. Zhang má sérii velmi dobrých zákroků, 3 body v řadě. A pokud by Zhang teď zrealizoval své servisy a zahrává velmi zajímavě, to už nešlo. Tam se potácel Wang úplně u země, vybíral ty míče zázračně, tohle byl první zázračný moment, tohle už prostě technicky nešlo zvládnout. A je to o jediný bod. Z 2-7 na 6-7. 6-7.
8-6. Naši reprezentanti Pavel Širuček, Dima Prokopcov. Širuček po úžasném výsledku, když porazil světovou desítku Juna Mizutaniho z Japonska, Tregler, Bešlo, Jančařík, pochopitelně děvčata Vacenovská, Štěpíková, Pěnkavová, Čeková. To byla cesta za zkušeností a myslím si, že i to, že Hanka Matelová, mladá hráčka, dostala příležitost, že se to bude vracet. Ale ta konkurence je opravdu ohromná, ohromná. Seven, nine. 7-9. Tady pochopitelně je třeba brát v úvahu, že po 10 zápasech o sobě a po těch hodinách a hodinách společných tréninků o sobě vidí první, poslední. A kdo se urve, a tady to bylo 2-7, 5bodový rozdíl, teď už to je o 2 bodíky, tak je to Seven, ten. opravdu na lékárnických vážkách rozhodovaný prvek. Wang Hao má 3 setboly. 8-10, 10-8. Tempo tohoto gemu se opět trošku zpomalilo, budeme blízko, nebo dokonce překonáme čas, který byl potřebný na první set, který trval 9 minut. Vidíme, jak se odehraje tahle ta koncovka, ve které má Hao Wang 2 setboly. Ten, nine. 10-9, ještě jeden setbol. Zhang zahrál naprosto fenomenální backhand, ale ještě má Wang jeden setbol. Srovnáno. Ten, all. A to je příležitost pro Zhike Zhanga. Ale další setball pro Zhanga. Jenom kroutí hlavou. Ani čtvrtý setball nedokázal Hao Wang proměnit. Tak uvidíme, jestli Zhike Zhang teď bude úspěšnější ve své snaze otočit ten krok výhod a setballů. Je to tady. Setball tentokrát pro Zhike Zhanga. Po backhandové chybě Wanga.
No tedy, zatím největší minela zápasu z backhandu Jike Zhanga. Po 12 a je na snadě, že tohle je zatím nejdelší set a největší tahačka. Oba borci samozřejmě s převahou pro Wanga už měli set body. Teď bude boj o další. A znovu získává setbolovou výhodu Jike Zhang. 13-12. Timeout. Done. A je tu timeout. To byla krásná backhandová přestřelka. Vidíte ten pohyb těla nahoru, vytažený míč. A tohle jsou ty originální záběry z čipové kamery, která je umístěna na sloupku pusíčky. Dvakrát by asi Jike Zhang vyměnil některý z těch 7 vítězných zápasů na turnajích za tenhle ten výsledek finálového duelu singlu mužů na mistrovství světa. Hao Wang už tady hrál na světovém šampionátu před 10 lety, v roce 2003 v této hale. Obhájce prvenství Jike Zhang měl tehdy 15 let a sledoval duely svého dnešního soupeře na televizní obrazovce. Co asi před těmi 10 lety mladému Jike Zhangovi probíhalo hlavou. No a vida. Tak. 14-12. Zatím nejdramatičtější set. Durban, South Africa's sports and events capital. Také je tu start 5. setu a možná trošku deka bude ležet na Hao Wangovi, protože měl 4 setboly, vedl 10-7. Všechny 3 setboly prošustroval, pak měl ještě jeden, i ten 4. neuplatnil, no a soupeř trestal. Takže Jike Zhang vede 3-1. Ten předchozí set trval rovnou 4 hodinu. To byl opět jeden z těch rafinovaných servisů Jike Zhanga. Srovnáno po 2.
3, 2. 3-2. Two, four. Two, 5. 2-5. Wang teď uplatnil změnu úhlu dopadu s určitou překvapivostí a soupeř nedokázal zareagovat. Zhang prohrává 2-5. 5-3. 5-3. Six, 3. 6-3. Omluva za tento čelovaný balonek a je to 3-7. Zajímavý servis představil teď soupeři Hao Wang a hodně ho tím zaskočil. Three, 3-8. four. 8-4. Osm 4 na servisu Hao Wang. Trojnásobný stříbrný singlista z posledních 3 olympiád. To je neuvěřitelná bilance. 8-5. 8-5. Najednou ta hra změnila tvář. Míče jsou zahrávány krátce za síťku, opatrné. 8-5. Hmm. 5-9. Tak tentokrát to patrně Hao Wang nebude chtít pustit. 5 set bolů v 5. setu. Tohle už vypadalo, že si borci s tím balonkem jakoby pohrávají. 11-5 v 5. setu, který trval, je to možné, jenom 6 minut. Je to tak? No a je to 3-2 pro Zhike Zhanga a v finále mistrovství světa má před sebou buď závěrečný set, anebo závěrečné 2 sety.
pokud by Hao Wang dokázal srovnat a hrál se ten set rozhodující, tak by ta bitva byla v krásném, nádherném vyvrcholení jako Chomolungma nebo Mount Everest, chcete-li. Každý rok je v listopadu v Praze velký festival alpinismu a extrémního lezení. Tam vidíte záběry a slyšíte vyprávět lidi, kteří dokáží neuvěřitelnost. Tito dva borci, kdyby byl nějaký festival stolního tenisu, on se vlastně koná několikrát za rok v rámci Pro Tour, v rámci šampionátů, v rámci kontinentálních mistrovství, případně olympijských her v olympijském přestupném roce nebo mistrovství světa. A oba odvádějí opravdu doslova artistické výkony. One love. Love 2. 0-2. Podpásky mimo. No, z toho místa, který teď ukázal záběr kamery, tam asi divák ten blesku rychle poletující míček moc nevidí. 1-2. Dva oba. Three, two. Two, four. Two, four. To bylo mimo a je to zase jenom o jeden jediný bodíček. Schoda po 4. Dá se říci, že Hao Wang je takový table tenisový pecháček. Říkal jsem sice, že má 8 zlatých medailí z mistrovství světa, 3 stříbrné, 3 bronzové, že má 2 zlaté za týmové soutěže na olympiádě, ale hrát 3krát finále olympijských her ob 4 roky a za další 4 roky a vždycky to olympijské finále prohrát, to je opravdu hodně zajímavá bilance. 5 all.
Srovnáno po 5. Ale rozhodně Wangova myšlenka byla velmi zajímavá. Z toho backhandu by to byl nechytatelný balón, tam neměl Zhang vůbec šanci se dostat. 6-5. 6-5. Five, seven. 5-7. Five, seven. Tam něco signalizoval Zhike Zhang. Zhike Zhang tam něco signalizoval, ale to byl až ten další forehand drive. No, je to tak. Byl to balónek, který lízl, úplně minimálně lízl hranu stolu, ale lízl, takže je to 6-7 o jediný bod. 7 all. Srovnáno po 7. Seven all. Osm 7 pro Zhanga po nádherné forehand driveu, to bylo úžasné. Nine, seven. 9-7. Pan vedl 7-5, prohrává 7-9. Ten, seven. A je tu po sérii 5 vyhraných balónů matchball pro Zhike Zhanga v počtu 3 kousků. A Ten, jeden balón chybí k tomu, aby olympijský vítěz a úřadující mistr světa obhájil svůj titul. A ten je tady. Ten je tady po hodině hry bez minuty, po setech 11-7, 11-8, 6-11, 14-12, 5-11 a 11-7 a hlavně ten obrat z 5-7 na 11-7, 6 balonů za sebou, znamená, že Zhike Zhang obhajuje titul a teď se rozbíhá někam do hlediště, protože má určitě důvod. Šel k těm svým, šel k těm, které vnímal v hale. S přeskočením ohrádky to není takový problém, to je 76 cm jako překážky na 400 metrů překážek pro ženy. Takže
po šampionátu v Holandsku v roce 2011 i v roce 2013. Žike Zhang získává titul mistra světa a světová čtyřka, předpokládám, může v červnovém žebříčku zaznamenat posun směrem nahoru. Tak ještě pohled na ten poslední balon. Ano, opravdu ho Žike Zhang doslova dotlačil a po 59 minutách je rozhodnut. 59 minut trval finálový souboj. V 11. vzájemném duelu tedy po 6. v řadě vítězí Žike Zhang. A pro tohoto muže se stává jeho o 4 roky mladší reprezentační kolega trošku prokletím, protože prohrát 6 zápasů v řadě v tak vyrovnané světové špičce, jakou představuje ta elita čínských mužů, to není vůbec žádná legrace, to už je pak na hlavu. To už je hodně o hlavě. Un petit mot avec lui, Jean-Jacques, congratulations, félicitations. Tu as tout gagné depuis 2011. On va lui Takže demander poslední ça. 2 Quels tituly, sont ses poslední 2 titres zlaté maintenant? medaile Parce qu'il a dnes repris depuis 2011. logicky pro Čínu. 张继科，恭喜你今天获得了2013年世界乒乓球锦标赛男子单打的冠军。从2011年 Tak interview v čínštině, to je docela 奥运会 záhul. 今天这场比赛的胜利对你来说意味着什么？其实比赛非常艰苦，能跟王浩第5次在决赛当中相遇，我想这是他给我最好的一种比赛的对抗，非常感谢王浩，非常感谢今天现场的观众。 C'est un match vraiment disputé pour moi. Nous avons tous trop bien joué et merci beaucoup.